Strana 37, cvičení 4, přečteme si zadání. Sestavte spojnicový diagram a zaznamenejte do něj údaje. Spojnicový diagram můžete narýsovat do sešitu nebo na milimetrový papír. Já tady mám připravený milimetrový papír, ale co tam mám narýsovat? po dobu jednoho týdne změřte každý den ráno ve stejný čas venkovní teplotu a zaznamenejte ji do spojnicového diagramu. Aha, tak jak to budete asi dělat? Vezmete si pravítko, no a narýsujete si tam vodorovnou osu, takhle, tak, a potom si tam narysujete ještě kles vyslou osu. Tak, výborně. Tak, teďka pravítko trošku vrátíme. A jak budeme potom pokračovat? Tak, a teďka co na kterou osu? Budete to měřit každý den ráno, takže každý den. Takže někam budou patřit ty dny. Takže dny dáme na tu vodorovnou. No a teďka tady ty malinký, malinký ty vidím špatně. Tak já si pomohu takhle pravítkem. A po každém centimetru udělám jeden den. Takže tady bude pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek. No a můžete to změřit i doma v sobotu a v neděli. Takhle bychom se v tom asi moc nevyznali. Musíme to popsat, takže ty čárky trošku zvětšíme, jako jsme dělali body na přímce. No a popíšeme pondělí, úterý, středa, čtvrtek, Pátek, sobota, neděle. Tak to máme. To máme dny, no a teďka máte měřit venkovní teplotu. Takže na to druhou osu bude patřit teplota ve stupních Celzia, a teďka bude záležet, který měsíc to budete dělat. Pokud to bude v zimě nebo blíž zimě, tak. Budete muset počítat s tím, že některá radní teplota by mohla být i nižší než 0 stupňů a pokud to budete dělat, když není, když ještě ráno nemrzne, tak to tam ne-můžete začít s nulou tady. Takže já začnu spíš, že to budete dělat, dejme tomu někdy v prosinci, listopadu v prosinci, takže tady si dáme nulu, no a potom dejme tomu 5, 10 15 stupňů. Tak, dáme takhle pryč. Takže my si ta, my tady s nulou budeme počítat, tady bude 5 stupňů, tady 10 stupňů, tady 15 stupňů. Tak. No a budete potom měřit. Vždycky, když naměříte teplotu, tak to zaznamenáte, tak třeba v pondělí budou 4 stupně, takže to bude někde tady, to si ještě pomocí milimetrového papíru zjistíte úterý, zase vynesete tu teplotu ve středu, ve čtvrtek, v pátek, v sobotu, v neděli, No, a potom máte rýsovat spojnicový diagram. Takže ty jednotlivé naměřené teploty spojíte. No, a vznikne vám spojnicový diagram. No, a už si můžete klást otázky. Kdy bylo nejtepleji ráno v tu dobu? Kdy bylo nejméně teplo? Kdy? Mezi kterými dny? Teplota stoupala, mezi kterými klesala, a tak dále. Takže já vám přeji hodně úspěchů, aby se vám takový diagram povedl, no a abyste z toho diagramu také dovedli vyčíst co nejvíce údajů.